Ve dnech 8. až 10. srpna se uskutečnil předposlední turnaj série Czech One Tour s názvem Y Kenox Cup. Tenhle turnaj pořádala opět Česká jedna SRO a prize money byly ve výši 400 000 korun. Hrálo se opět na hřišti Y Golf Resortu v Liberci. I před tímto turnajem byl samozřejmě projem, který měl specifický formát. Byla to novinka, protože většina hráčů vyslovila přání zahrát si proti svému handicapu, což se běžně v projemech nedělá, běžně se hraje Texas. Ale protože jde o týmovou soutěž, bylo nutné vymyslet takovou úpravu pravidel, aby obě podmínky mohly být splněny. Nakonec se to podařilo, promotér představil nový hrací formát pro EMU a většina hráčů si ho velmi pochvalovala. Samozřejmě nejvíce ti, kteří se svým handicapem pohnuli směrem vzhůru. Pojďme k samotnému turnaji, který provázely hodně náročné povětrnostní podmínky. Po celý průběh turnaje bylo chladno a také deštivo. Samozřejmě hráči, kteří přijíždějí hrát na Y, tak s mizerným počasím většinou počítají. Nicméně první den byl odehrán v relativně ještě příznivějších podmínkách. Druhý den bylo nutno posunout start o půl hodiny, tak aby hráči měli na hřišti férové podmínky. Na turnaji se představily také dvě ženy. Lucie Hinerová, která zahrála v prvním kole 81, ve druhém 79 a obsadila 29. místo. A potom také Šidery Váňová, které se v prvním kole hodně dařilo. Zahrála 73 a obsadila dělené třetí místo. Jinak po prvním hracím dnu startovnímu poli turnaje dominoval Tadeáš Sedláček, který zahrál výkon 70 ran a tím odsunul na druhé místo také skvěle hrajícího Poláka Želeňského, který zahrál 71. Na děleném třetím místě potom byli kromě Váňové na 73 také Dostál a Holoubek. Na tomto turnaji samozřejmě, tak jak je zvykem, dámy hrály z dámských modrých odpališť. Nicméně je to zvyk, ale ne železné pravidlo. Jsou i turnaje, kde buď dámy startovat nemohou vůbec, jako je turnaj v Berouně, nebo turnaje, kde mají dámy stejná odpaliště jako pánové, ale tam se jim samozřejmě moc často hrát nechce. Po prvním hracím dnu tedy dominoval Tadeáš Sedláček, který ovšem první kolo nezačal úplně nejlépe. Po třech jamkách byl na skóre plus dvě, ale dokázal se z tohoto nepříliš povedeného startu dostat k velice solidnímu výsledku a tak měl největší šance před druhým hracím dnem. Nicméně druhý den turnaje Y Kenox Cup začal nejprve posunem startu o půl hodiny právě kvůli nepříznivým povětrnostním podmínkám. Ty se ale po 9. hodině zlepšily alespoň natolik, že už nepršelo, i když bylo stále velmi citelné chladno. Nicméně objevilo se hned několik hráčů, kteří začali útočit ze zadních pozic, mezi nimi Filip Mrůzek, který byl po 9 jamkách na skóre minus 4. Nakonec zaznamenal skóre minus 6 a tímto výsledkem se probil dokonce až na pomyslné stupně vítězů. Dokázal se oproti prvnímu kolu zlepšit o 11 ran, zatímco v prvním kole zahrál 77, tak ve druhém 66. Zaznamenal 8 birdy a jenom 3 bogy, takže to byl vynikající výsledek. Filip Mrůzek ale nebyl jediný hráč, kterému se dařilo ve druhém kole útočit ze zadních pozic. Něco podobného předvedl také Ondřej Lízer. Ondra je hráč původem z Liberce a na Y je vnímán jako domácí, strávil tam 5 sezon své kariéry, takže v podstatě hřiště důvěrně zná a může si na něm velmi, velmi věřit. V prvním kole Ondřej Lízer zaznamenal takové nenápadné skóre 74, nicméně ve druhém kole se dokázal opravdu výrazně zlepšit. Do klubovny přinesl skóre 68, celkově tedy měl skóre minus 2 a v těch těžkých podmínkách to znamenalo výrazný posun na leaderboardu. Vzhledem k tomu, že startoval ve třetím flightu od konce, tak poté, co došel, tak mu zbylo pouze udržovat se v kondici, v teple a sledovat leaderboard a dívat se, jak dojdou ostatní, aby věděl, jestli zvítězil, byl druhý, či postupuje do rozstřelu. V tu chvíli ještě netušil, jak to vlastně dopadne.
Za zmínku určitě stojí fakt, že ve druhém kole nezahrál ani jedno bogey, takže čistá skorkarta, kterou navíc vylepšil o 4 birdy na jamkách číslo 7, 8, 11 a 12. A mohl si zavzpomínat na červnový turnaj na Panonii, kde podobný příběh zopakoval po prvním žádném slavném dnu. Přišel druhý den do klubovny s tím, že v podstatě postoupil do rozstřelu se Slovincem Eisterem. Bohužel se mu rozstřel nepovedl podle jeho představ a skončil na druhém místě. Společně s Ondřejem Lízrem šli ve flightu také Vladimír Velenský a Aleš Kořínek. Také Aleš Kořínek zaznamenal ve druhém kole významný posun směrem vzhůru na leaderboardu, zatímco v prvním kole zahrál skóre 75, tak v tom druhém se dokázal vylepšit celkem o 5 ran, zahrál 70 a znamenalo to pro něj nakonec dělené čtvrté místo. Jediný, kdo se z tohoto flightu nedokázal ve druhém kole zlepšit, byl Vladimír Velenský, který v prvním kole zahrál 76 ran, ve druhém potom 77 a propadl se na dělené 17. místo. Tady vidíme všechny tři hráče na druhé jamce v okolí, tedy druhého greenu, který jakoby předznamenal to, jak si všichni tři povedou v rámci druhého kola, zatímco Kořínek a Lízer zahráli pár, tak Velenský nakonec odcházel z druhého greenu z bogey. Sledujeme Vladimíra Velenského, který se bude pokoušet přihrát. Greeny na Ypsilonce byly v rychlosti 10-11, takže pro hráče této úrovně velmi jako férové a poctivé. Nicméně v pozápasových rozhovorech se třeba Ondra Lízer zmiňoval o tom, že se snažil vždycky přihrávat pod jamku, tak aby nemusel patovat z kopce nebo aby nemusel přesně takhle dlouhé příhry absolvovat. Tady vidíme, jak vlastně dopadla jeho příhra a samozřejmě ta pozice pro jeho pat je podstatně příznivější. Jako jediný z celého flightu se dostal na green druhou ranou, takže měl před sebou pat do birdy. A vidíme zde změnu v letošním patování Ondry Lízra. Je to zase obouruční úchop patru, protože několik turnajů absolvoval, například ten slavný na Panonii, kde vyrovnal rekord hřiště a patoval jednou rukou. Aleš Kořínek se dostal po druhé ráně takhle pod jamku, mohl být se svým čipem samozřejmě hodně agresivní a také to zkusil zahrát přímo do jamky. I když mu to nevyšlo, tak měl před sebou stejně jako Ondřej Lízer poměrně jednoduchý pat do paru. To v daleko složitější situaci byl z hlediska záchrany paru jejich kolega Velenský. Tady Kořínek podle očekávání odchází s parem stejně jako na jamce číslo 1. A teď už tedy ta záchrana paru v podání Velenského. První bogey dne pro tohoto hráče. A na závěr Ondřej Lízer, který měl do paru nejlepší pozici, využil toho, že se mu podařilo hned druhou ranou dostat na green. A také on nezaváhal, stejně jako na jamce číslo 1, a zvládl ten ošemetný začátek tohoto hřiště. Zmiňovali jsme se o tom, kolik sezon Ondra Lízer na Ypsilonce strávil. Samozřejmě, že ho dodnes musí trošku strašit příhoda dva roky stará, kdy vlastně sám sebe nechal diskvalifikovat ten po turnaji z 6. místa, protože si uvědomil, že situaci na první jamce na začátku turnaje vlastně posoudil špatně a zónu, kterou odjakživa považoval za biozónu, zaměnil za vodu a tím pádem vlastně přesto, že si žádnou úlevu nezařídil, tak jeho postup byl nesprávný, přišel na to až po odezdání skorkarty a tím pádem přišel o své umístění na 6. místě.
Byl to krásný příklad sportovního rytířství a dodnes samozřejmě na to všichni jeho spoluhráči vzpomínají a dávají to za příklad i trenéři, třeba na Ypsilonce mladým hráčům. Tady už sledujeme předposlední flight, ten šel ve složení Aleš Procházka, Vojtěch Dostál a Tomáš Holoubek a samozřejmě také tito tři hráči chtěli ve druhém kole zaútočit na vedoucí pozici. Tady sledujeme zmiňovaný flight na třetí jamce. Vojtěch Dostál zahrál v prvním kole 73 a vůbec tady disponoval velmi stabilní formou, protože stejné skóre zahrál i ve druhém kole a nakonec to pro něj znamenalo dělené šesté místo. O jednu ránu se dokázal zlepšit ve druhém kole Aleš Procházka, který v prvním kole zahrál 74, ve druhém tedy 73, i když jemu to představení na jamce číslo 3 moc nevyšlo a připsal si tady své druhé bogy, také on měl poměrně pomalý start do druhého kola. Tomáš Holoubek, ten naopak ve druhém kole trošku propadl po prvním kole 73, ve druhém ovšem 79 a pokles na dělené 13. místo. Když už zmiňujeme výsledky hráčů, kteří neskončili úplně v čele leaderboardu, tak se ještě zmiňme o výsledku atleta Romana Šebrleho. Ten v prvním kole zahrál 87 ran, ve druhém ovšem 74, to znamená, že se dokázal zlepšit o 7 ran a dokázal se ještě vměstnat mezi elitní třicítku hráčů tohoto turnaje. Z Forgreenu patoval na jamce číslo 3 Vojtěch Dostál, v prvním kole na téhle jamce zahrál par a bylo vidět, že o podobné skóre se přeci jenom při tom druhém patu ještě bude muset trošku porvat. Nechal si ještě nějakou práci na záchranu paru. Ale ani jeho kolegové nebyli v úplně nejjednodušší situaci. Tady je Tomáš Holoubek, také on v prvním kole na trojce zaznamenal par, navíc na dvojce zahrál hodně špatně double bogey, takže se potřeboval trošku zvednout. Tohle byl pad do berdy, který mu sice také nevyšel, míček skončil ještě pod jamkou, ale pro něj to přece jenom až zas tak velká práce nebyla. Dalo se používat patr a patovat i z těchto pozic. Nicméně Aleš Procházka přeci jenom také ještě musel patovat. Vojtěch Dostál zvládl svůj pat do paru. Uvidíme, jak se bude dařit jeho kolegům. Aleš Procházka, ten bohužel odcházel z tohoto greenu z bogy. A na závěr ještě Tomáš Holoubek a jeho pat do paru, který byl úspěšný, ale jinak moc úspěchů Tomáš Holoubek ve druhém kole nezažil ani jednu berdy a byl to ten zmiňovaný pokles. Teď už jsme u závěrečného flightu na jamce číslo 4. V něm se představil lídr Tadeáš Sedláček, společně s ním také nejlepší zahraniční hráč po prvním kole Gregor Želensky. No a s nimi Šidery Váňová, opravdu hodně zajímavý flight, co se týče složení. A samozřejmě Tadeáš Sedláček věděl, že se na něj začínají tlačit a budou i v dalších desítkách minut tlačit další hráči, potřeboval dobré skóre. Tady sledujeme Šidery Váňovou a její výkon. V prvním kole zahrála 73 ran, tady na jamce číslo 4, ale přeci jenom zažila své první zaváhání v rámci druhého kola. To druhé potom přišlo na jamce číslo 10, kde zahrála double bogey. Dokázala to zvednout dvěma berdy v závěru druhého kola. Skóre 73 jí ale odsunulo na dělené šesté místo.
Zaostala trochu za svým očekáváním, protože po prvním dnu vybojovala si vlastně místo v závěrečném flightu a opatrně se zmiňovala o tom, že už asi 10 let žádná z dam neobsadila na turnaji této série místo na pomyslné bedně a skutečně cítila, že má formu na to, aby se na ní tentokrát mohla prosadit. Další hráč, kterému se ve druhém kole nepodařilo navázat na svůj výkon z kola prvního, byl Polák Grzegorz Żyleński, který, a už jsme to zmiňovali, v prvním kole zahrál velmi dobře, 71 a poměrně dlouho okupoval čelo leaderboardu. Z něj ho nakonec sesadil až Tadeáš Sedláček. Ve druhém kole se ale zhoršil o 3 rány a nakonec skončil na děleném 4. místě. Tady vidíme jeho pad do paru na jamce číslo 4. A jak už jsem zmiňoval, první bogey dne pro Šidery Váňovou. Samozřejmě při patu z této vzdálenosti to hráči velmi zabrnká na nervy, když ho nepromění a samozřejmě je to potom o tom, že musí zmobilizovat veškeré své psychické síly, aby na dalších jamkách se nenechal tímto ovlivnit a hrál je prostě stále stejně dobře. Tadeáš Sedláček začal, řekněme, opatrně, ale stabilně na prvních 4 jamkách 4 pary, ale zaváhání přišlo na jamce číslo 5, kde si připsal bogey. Pro něj bylo asi velice důležité, že hned na jamce číslo 6 přišlo následné birdie, které ho vrátilo na skóre even par. Tady už se přesouváme na 14. jamku společně s Ondřejem Lízrem, který v tuhle chvíli už držel skóre minus 4 v rámci druhého kola a začalo se hovořit o tom, že by mohl výrazným způsobem ohrožovat pozici vedoucího hráče, kterým byl Tadeáš Sedláček. Já jenom doplním, že v pozadí na těch stromech vidíme, jak složité povětrnostní podmínky hráči měli a museli jim čelit třeba i úpravou volby hole, protože samozřejmě vliv větru při vzdálenostech přes 200 metrů je velmi zřetelný. Jamka číslo 14 je 5 par. Ondřej Lízer už v tuhle chvíli tedy měl na svém kontě 4 birdy. Ta zahrál na 7, 8, 11 a 12. Tady sledujeme další rány jeho kolegů. Po driveu se dostal do velmi dobré pozice. Tady ho vidíme hrát druhý úder, ale protože netušil, jestli ta rána, protože ji hrál přes vlastně les a ještě takový remízek, tak vlastně hrál provizní balón. Ten si zahrál před biozónu, ale protože ten první balón našel, tak si mohl dovolit ho potom odehrát a skutečně si zkrátit cestu k jamce velmi výrazně. Určitě doufal, že na tomhle 5 paru se mu bude dařit stejně jako na dalším 5 paru na jamce číslo 8, kde zaznamenal birdie. Hrál tady velice odvážně. A uvidíme, jak dopadne snaha těchto 3 hráčů na vylepšení skóre. Ani jednoho nepotkali žádné výraznější starosti. Vidíte krásnou přihrávku i s backspinem a šanci na velmi dobrý výsledek. Uvidíme, jak teď dopadne práce Ondřeje Lízra. Bohužel pro Ondru jemu ten backspin moc nepomohl, spíš ho vzdálil od jamky, nicméně to stále přihrá do vzdálenosti, odkud se skórovat dá. Vladimíru Velenskému nevyšel jeho attack birdie, nakonec odcházel ze 14. greenu s parem. Tady je Aleš Kořínek. Který držel v tuhle chvíli také velmi dobré skóre. Na první 9 zahrál 2 birdie, ani jedno bogey.
a do těchto chvil stále bez nějakého zaváhání, ale tady neudržel míček nad jamkou a nakonec i pro něj tedy pouze par. Sledujeme rutinu Ondry Lízra a jak už jsme říkali, vrátil se k obouručnímu patování a samozřejmě ta kontrola toho míčku je podstatně lepší a je to i na jeho výsledcích znát. V tuhle chvíli mu sice nevyšel jeho pat do berdy, byl z toho par, ale žádné velké trable, žádné velké trápení na téhle jamce. A navíc, jak jste viděli, tu velice odvážnou ránu stýčka, která dokázala to, že Ondřej Lízr je opravdu ve velké pohodě a snažil se tlačit na první místo. Přeci jenom šel o několik flightů před vedoucím mužem a tak věděl, že musí připisovat berdy a pokusit se o co nejlepší výsledek. Ondra Lízr je přesně typ hráče, který v podstatě nejde na umístění, ale v každém turnaji, v kterém se vyskytuje, chce vždycky vyhrát. Samozřejmě ne vždy se to povede, nicméně to je jeho životní filozofie a to samozřejmě láká i příznivce golfu, i diváky, protože hra konzervativní na jistotu není nic, co diváky zrovna strhne. Nicméně od 14. jamky už do závěru kola zahrál všechno v paru. Takže to bylo opravdu velmi napínavé až do samotného závěru. Vladimír Velenský ještě zaváhal potom na 18. jamce, kdy přišlo bogey. Pomalu se dostáváme do vrcholné fáze tohoto turnaje. My si ještě můžeme prohlédnout skvělou práci, kterou předvedl na 16. jamce Aleš Procházka. Sice se nedostal na tomhle tříparu na green, ale to nejlepší si pro nás teprve schovával. Tady sledujeme ještě jeho kolegy z flightu. Vojtěcha Dostála a Tomáše Holoubka. Holoubek, ten se na green dostal a mohl tak patovat do berdy. No a tohle je už zmiňovaný chip. A jak vidíte sami, dokonce chip in. To byl jeden z highlightů tohoto turnaje. Zasloužených. Ostatním se nepovedlo zopakovat takto úspěšný úder, nicméně tato příhra patří k tomu lepšímu, co bylo k vidění na turnaji Y-Kenox Cup. Tady ještě sledujeme Holoubkův vpad do berdy, který byl velice těsný. Viděli jste, že míček se otřel o okraj jamky. Bohužel ovšem neskončil uvnitř a byl z toho jenom par. Tohle je naopak zaváhání do paru. Takže další bogey. Už jsem zmiňoval výkon Ondřeje Lízra v tom druhém kole, kdy do klubovny přinesl skóre 68, tedy celkově výsledek minus 2 a sledoval ten tradiční leaderboard. V ten okamžik se dělil o první místo s Tadeášem Sedláčkem. Tento ještě zdramatizoval v závěru svého kola, protože zahrál na 17 bogy, ale zaskóroval na pětiparovce na jamce číslo 18 a to znamenalo rozstřel. Opět se tak šlo na jamku číslo 18. Osmnáctá jamka na hřišti Y je jedna z nejpopulárnějších pro profesionály, protože je 442 metrů dlouhá a velmi často se dokáží hráči této úrovně dostat druhou ranou, buď na green nebo do blízkého okolí greenu a je to jedna z jamek, na které velmi často skórují. Lepší vzpomínky z turnaje měl na osmnáctku samozřejmě Tadeáš Sedláček, který v obou kolech dokázal zahrát berdy. To jeho kolega Ondřej Lízr v
tomhle případě tedy nejvýraznější soupeř. Ten v prvním kole zahrál Bogy, ve druhém pár, takže přeci jenom v o něco lepší psychickém rozpoložení musel být právě Tadeáš Sedláček. Tady sledujeme oba dva hráče, jak hrají své druhé rány. Ani jeden se nedostal na fairway. Přesto však zahráli své druhé rány tak dobře, že byli zhruba 10 metrů před greenem a nebylo jasné, kdo je blíž, takže rozhodčí museli odkrokovat vzdálenosti, aby vlastně rozhodli o pořadí pro třetí ránu. Nakonec musel svoji třetí ránu jako první hrát Tadeáš Sedláček a podívejte se, jakou rukavici hodil svému soupeři. Málem to byl eagle, jenom doťuknutí do berdy a Ondřej Lízer se tak ocitl ve velice těžké situaci. Jemu se rána nepodařila tak, jak by si představoval, dostal se ani ne na green a v podstatě věděl, že je rozhodnuto. Toto nemohl tady až minout a on byl ještě stále ve velmi složité situaci, kdy nemohl hrát patrem a musel vlastně jít do příhry a tím pádem za chviličku to uvidíme, jamka rozhodnuta. Samozřejmě viděli jsme už jeden úspěšný chip in, ten ještě mohl Lízera vrátit do hry, ale vidíte sami, že se mu to nepodařilo. Takže o vítězi bylo rozhodnuto na první jamce playoff a ze svého vítězství se tak mohl radovat Tadeáš Sedláček, který zahrál v prvním kole 70 ran, ve druhém 72 a nakonec tedy v rozstřelu překonal Ondřeje Lízera, který ovšem zaslouží obrovskou pochvalu za to, jak zdramatizoval průběh tohoto turnaje. Pro mě osobně byl základ v patování, v tom, že jsem nějak zbytečně nestratil balón, neminul jsem fairway. Co se vám honilo hlavou, když jste šel na rozstřel s místním Ondrou Lízerem, který tady strávil 5 let a to hřiště zná jak svý boty? No, popravdě už je to podruhé, co jsem byl v rozstřelu. Minulý jsem prohrál, takže jsem si říkal, ježišmarja zase. Prvně jsem si myslel, že Ondra bude hrát první, pak to teda padlo na mě, mně to tak nějak bylo asi jedno. Jak to dopadne, jestli půjdu já nebo Ondra. Obecně, jak se vám na Ypsilonce hrálo? Já teď tenhle typ hřiště mám rád, takže já s tím problém vůbec nemám. Počasí bylo tak, jak má být v Liberci a na Ypsilonce, takže Ypsilonka nedává nic zadarmo, takže samozřejmě kromě náročnosti hřiště jako takového, tak to počasí k tomu patří, ale myslím si, že to nebyl extrém, to znamená, hrálo se relativně v pohodě a bylo to vidět dneska i na výsledkách. Nejlíp to zvládnu Tadeáš Sedlášek, který si samozřejmě nakročil, měl krásný vyrovnaný výkon a zvládnul i potom psychicky rozstřel tou nádhernou příhrou, takže po té sportovní stránce pěkný, hřiště nádherný, ta Ypsilonka prostě profesionálům svědčí a profesionálové svědčí Ypsilonce.
Velmi důstojným vyvrcholením letošní Czech One Tour byl turnaj s názvem Prague Golf Masters 2016 by Prague Golf Team and Czech One s podtitulem Czech One Tour 2016 Championship. O vítězství se utkali hráči z České republiky i ze zahraničí na hřišti ve Zbraslavi a utkali se také o velmi zajímavou odměnu. Odměna vyhlášená pro tento turnaj byl celý 1 000 000 korun, s tím, že byla rozdělena rovnoměrně, takže vítěz dosáhl na 200 tisíc a ještě poslední hráč, který prošel katem, získal 8 tisíc korun. Čili motivace pro hráče nejenom bojovat o vítězství, ale i o slušné umístění byla poměrně značná. Promotérem turnaje byl Prague Golf Team v úzké spolupráci s Czech One. Prague Golf Team má Zbraslav jako svoji základnu, to znamená, že členové tohoto týmu na tomto hřišti pravidelně trénují a mají ho velmi dobře zvládnuté. Samozřejmě dalším důvodem, proč zvolit Zbraslav v tomto termínu, je i to, že management tohoto hřiště je schopen připravit a tým Greenkeeperů je schopen připravit toto hřiště tak, aby i ve druhé polovině října bylo ve špičkové kondici, tak jak to golf na této úrovni vyžaduje. A samozřejmě velmi důležitým faktorem z hlediska diváckého zájmu je blízkost Prahy, protože skutečně toto hřiště je na dohled od Prahy, takže je to nejlepší možná pozvánka pro fandy golfu, aby se přišli podívat, zafandit svým oblíbencům nebo se i něco přiučit. Turnaj byl jako tradičně zahájen úterním tradičním proemem. A jak už se stalo zvykem na minulém turnaji ze série Czech One Tour, tak i tentokrát mohli účastníci proemu hrát na svůj handicap a zároveň se účastnit i týmové soutěže. Tentokrát se zapisovaly dva nejlepší dosažené výsledky se započtením handicapu na každé jamce a nejlepší dva týmy přinesly opět šílené číslo minus 19, což je neuvěřitelné. Rozhodovala mezi nimi vlastně schopnost zahrát lépe druhou devítku. Samotný turnaj byl třídenní s tím, že se do něj přihlásilo 80 hráčů. Do toho posledního kola mělo postoupit 40 nejlepších. Z těch 80 hráčů byly celé 30 hráčů zahraničních. Někteří z nich využili tento turnaj jako herní přípravu před druhou stagí kvalifikační školy European Tour. Dále v startovním poli nechyběli 3 amatéři a dokonce jedna žena, která musela čelit hře ze stejných černých odpališť. Šlo o Miss Golf 2015 Editu Urbanovou a skutečně se velmi sympatickým výkonem, přestože asi nebyla spokojená s čísly, které donesla 98 a 90, je zdánlivě poměrně vysoké číslo, ale svým výkonem a přístupem ke hře si získala sympatie svých spoluhráčů i diváků. Jak už bylo řečeno, účastníci finálového kola si měli rozdělit prize money ve výši 1 000 000 korun s tím, že vítěz měl získat 200 tisíc, druhý v pořadí 120 tisíc a třetí 80 tisíc korun. Ještě na 40. hráče celkového pořadí čekala částka ve výši 8 tisíc korun. Po prvním kole se na čele leaderboardu usadil Ondřej Lízer, který zahrál 68 ran, vedl o jednu ránu před Janem Caforkem na 71. Potom byl Chris Robb společně s Petrem Gálem, to byli tedy ti nejlepší po prvním kole, ale fantastický výkon předvedl Ondřej Lízer ve druhém kole. Tím, řekněme, prakticky rozhodl o svém vítězství, protože pak už mu stačilo jenom udržovat svůj náskok, předvedl fenomenální kolo, dokonce rekordní kolo, rekord hřiště, 63 ran. Pořadatelé zjišťovali vlastně v rezortu Zbraslav, jaký je rekord hřiště. Jediný oficiální údaj hovořil o 65 ranách, ale z bílých odpališť, což je o něco vstřícnější vůči hráčům. Černá odpaliště, z kterých se hrál tento turnaj, jsou ještě o něco dále. Čili výkon jednoznačně fenomenální a určitě se stal novým zápisem v análech z braslavského Prague City Golfu. Ve scorekartě měl Ondřej Lízer v druhém dni 8 birdy, 1 eagle a 1 jediné bogey a vytvořil si opravdu velký náskok. Bylo to neuvěřitelných 9 ran.
Na dalších místech byli poměrně ostřílení hráči. Druhý se ocitl v pořadí brněnský Petr Gál s celkovým skórem -4 a o dvě rány zpět pak dělil třetí místo Jan Cafourek s Němcem Lajerem a také Rakušanem Steinerem. Všichni byli na skóre -2. Největší posun leaderboardem ve druhém kole zaznamenal Brit Liam Robinson, vítěz turnaje série Czech One Tour s názvem Race to Irish Open ve Mstěticích letos v červenci, který poskočil o 34 míst vzhůru. Pozici nejlepšího amatéra obsadil Josef Karas, ale na průchod katem mu jeho skóre nakonec nestačilo. O náročnosti turnaje svědčí to, že pouze 6 hráčů se dostalo za 2 dny pod par hřiště. Ze 40 postupujících do finálového kola bylo 19 cizinců. V nejlepší pozici byl po 2 odehraných kolech Ondřej Lízer, který vedl o 9 ran. Když komentoval po dohrání druhého dne své vedení, tak připustil, že toto je velmi nezvyklá a poměrně stresující situace, protože samozřejmě hledat motivaci a odehrát v plném zápřahu a v plné koncentraci další kolo, když víte, že vedete o takhle obrovský náskok, není vůbec snadné. A zajímavostí bylo, že v podstatě sdělil, že rozhodující pro něj nebyl druhý den, kdy udělal rekord hřiště, ale výsledek prvního dne, kdy se uklidnil a kdy zjistil, že skutečně na to má a pak tím pádem mohl strategii pro ten druhý den zvolit právě podle svého prvního uklidňujícího dne. Teď už se dostáváme obrazem na jamku číslo 3, kde se v tuhle chvíli v rámci finálového kola objevila trojice Tamáš Lugoši, Filip Mnůžek a Lukáš Tintěra. Ani jeden z těchto tří hráčů nepromlouval do vedoucích pozic na leaderboardu. Jinak jamka číslo 3 patří těm složitějším na hřišti. Statisticky tam hráči dosáhli nejhoršího průměrného výsledku 3,84. To znamená, že velká část hráčů vlastně skórovala bogy. Je to tím, že ta jamka je hrozně dlouhá, má 202 metry, což skutečně není snadné takovou vzdálenost uhrát, respektive pro tyto hráče je snadné střelit 200 metrů, ale je potom už velmi obtížné zastavit míč na jamkovišti. A tady vidíme, že i v tomto flightu jeden z hráčů zastavil míč úplně na kraji jamkoviště a jeden dokonce jamkoviště ani netrefil. V tuto chvíli při pohledu na Filipa Mrůzka se zastavme na chviličku u počasí. Vidíme, že jeho kedy je v podstatě oblečená do zimního odění. Počasí se měnilo každých 20 minut, chvilku svítilo sluníčko, chvilku pršelo. Jediný typ počasí, který nepřišel, bylo sněžení, i když ve druhé polovině října i to se dalo lehce očekávat. Naštěstí promotéři měli kliku a toto nepřišlo. Občas některé flighty trošku potrápil i vítr, speciálně balóny hrané do větší výšky byly větrem dost často ovlivněny a hráči s tím museli velmi silně kalkulovat a přizpůsobit své rány větrným podmínkám. V tomhle případě všichni tři hráči zahráli na téhle velice obtížné jamce par, takže můžeme říci, že tenhle flight byl tedy opravdu hodně úspěšný na jamce číslo 3. Ale jak už jsem říkal, celkově to nevypadalo na žádný výraznější průvan na předních pozicích leaderboardu. Lukáš Tintěra obsadil dělené 25. místo, stejně jako Tamáš Lugoši. Filip Mrůzek potom obsadil dělenou 12. pozici. Jako první ale v rámci finálového kola odstartovali Vojtěch Dostál a Roman Šebrle. My je v tuhle chvíli budeme sledovat na 12. jamce. Oba dva zaznamenali ve finálovém kole velmi výrazné zlepšení ve skóre. Vojtěch Dostál zaznamenal 70 ran. Oproti druhému kolu se dokázal zlepšit o 6 ran a nakonec se posunul na dělené 16. místo. A dařilo se i Romanovi Šebrlemu, který ve finálovém kole zahrál 74 a nakonec obsadil dělenou 30. pozici. Roman Šebrle se rozhodl vstoupit do posledního dne.
On sám to nazval hop nebo trop, protože věděl, že Katem prošel hůř než 40. již být nemůže, tak to chtěl zkusit, co to udělá, když občas zariskuje a bude hrát skutečně o co nejlepší výsledek a nechá stranou úvahy o konzervativním přístupu. Nakonec asi po 9-10 jamkách šel 2 pod, na něj velmi slušné skóre, samozřejmě neudržel tento trend, přišel s zápisem 74, ale jak už bylo zmíněno, výsledek 30. místo je pro něj velmi v této konkurenci slušný. Teď ho zrovna sledujeme v pasáži, kdy zaznamenal své druhé bogy v rámci kola, druhé bogy v řadě, celkově 4., ale bylo to na jamce, která mu v předchozích dnech přinesla daleko výraznější neúspěch. Ve druhém kole triple bogey, v prvním kole dokonce také double bogey. Takže bogey tentokrát pro něj nebylo až zas tak nepřijatelným výsledkem. Vojtěch Dostál si připsal na téhle jamce po tomto neúspěšném patu do birdy par. Viděli jste sami, že se hráči místy museli potýkat opravdu s hodně obtížnými podmínkami. To počasí se velmi často měnilo. Na týčku se oba dva hráči potýkali s deštěm a vidíte sami, že na greenu to bylo opět podobné. Nakonec tedy bogey a viděli jste, že Roman Šebrle to bogey na 12, která ho tak vytrestala v předchozích kolech, ještě docela oslavil. My už se ale pomalu přesuneme na jamku číslo 8 a budeme sledovat hodně zajímavý mezinárodní flight, ve kterém se představil Scott Chris Robb, společně s ním šel Angličan Reese Phillips a tuhle dvojici doplnil Rakušan Benjamin Wailgunny. Vidíme, že osmička je třípar, opět jeden z těch delších, 183 metry z černých odpališť. Zvláštností nebo specifickou vlastností z Braslavského hřiště není ani tak délka jednotlivých jamek, i když samozřejmě z těch mistrovských odpališť dosahuje rozměrů, které jsou pro tento typ turnajů předepsány, ale hlavně velikostí a tvarováním greenů. To znamená, že hráč, který se dostane na green v regulaci, ještě rozhodně nemůže být přesvědčen o tom, že i v regulaci odejde z jamkoviště, musí velmi se soustředit na to, aby správně přečetl nejenom vzdálenosti, ale i sklon a breaky na všech greenech. Ostatně to si budeme moci prohlédnout hezky v detailu v podání hráčů tohoto flightu. Chris Robb zahrál ve finálovém kole skvěle 67 run a posunul se dokonce na druhé místo leaderboardu. Tady vidíte jeden z těch velice, velice dlouhých patů. A samozřejmě pro amatérské hráče na greenech těchto kvalit je velmi snadné zahrát troj nebo dokonce 4 pat, protože ty greeny jsou opravdu velké a velmi složité. Chris Robb a Benjamin Wailgunny zahráli na téhle jamce par. Reese Phillips, ten zabojoval, podařilo se mu proměnit pat do birdy. Chris Robb se po turnaji zmínil o tom, že speciálně pro něj je toto herní příprava. Začátkem listopadu odlétá do Španělska na druhé kolo kvalifikační školy European Tour a vzhledem k tomu, že po Evropě už moc turnajů této úrovni v těchto dnech není pořádáno, tak to pro něj byla jasná volba a velmi si pochvaloval, pod jakým tlakem musel hrát a ne, jak skvěle bylo hřiště připraveno. Také Reese Phillips se dokázal zlepšit nakonec na dělené 5. místo, jediný z této trojice, kdo si pohoršil, byl Benjamin Wailgunny, který zahrál ve finálovém kole 77 a nakonec obsadil 11. pozici. Teď už se pomalu přesouváme k závěrečnému flightu ve složení Jan Safourek, Petr Gál a Ondřej Lízer, kteří uzavírali první devítku. Viděli jste sami, že tohle trio provázelo i několik diváků. V tomhle ohledu v těch náročných povětrnostních podmínkách určitě velice chválihodná návštěva. Pro hráče je samozřejmě velmi příjemné, když sebou ten flight diváky má. Většina těchto hráčů již tím není stresována, ale naopak to cítí jako podporu a samozřejmě i promotér má radost z toho, když ti diváci na hřiště cestu najdou, projdou si se svým flightem, s flightem svého oblíbence, jamky, které třeba i sami hrají ti amatérští hráči a mohou si porovnat, jakým způsobem ke course managementu té konkrétní jamky přistupují hráči.
Toto je třeba devítka, čtyřpár, který má v popravé straně vnitřní out. V polevé straně je trouble, protože tam je stromová pasáž. A v levé části se nacházel zrovna na této jamce trochu podmáčená část, takže tam hráči občas museli využít pravidlo o náhodné vodě, tak aby nemuseli hrát z nepříjemných podmínek. Ondřej Lízer na první devítce plnil svůj taktický plán. V tuhle chvíli byl na skóre even par, i když se mu nepodařilo začít úplně nejlépe, hned na první jamce zaznamenal bogey, ale následovalo birdy, pak v rámci první devítky ještě jedno birdy a jedno bogey, takže 36 ran a Ondřej Lízer si poměrně komfortně udržoval svůj náskok. Také Petr Gál začal trošku nervózně, také on zaznamenal vůbec poprvé v celém průběhu turnaje na jamce číslo 1 bogey, ale i on se dokázal stejně jako jeho kolega z flightu zlepšit na even par a také on zavřel nakonec první devítku na 36 ranách. Tady vidíme přihrávku Ondřeje Lízera, který perfektním způsobem dokázal využít svah. Vidíte sami, že ten vítr byl místy opravdu hodně silný. Jan Safourek zaznamenal čistou scorekartu na první devítce, navíc přidal dvě birdy a v tom boji o druhou, třetí pozici tak i nadále nezaostával. Petr Gál musel hrát druhou ránu ze složitější situace a jako jedinému se nepodařilo na green dostat v regulaci, nicméně situaci dokázal ještě zachránit tímto velmi povedeným čipem, takže poměrně jednoduchá práce do paru. Jeho kolegové ale mohli útočit přece jenom z větších vzdáleností, ale mohli útočit na birdy. Mohli si tak ještě vylepšit svoji pozici na závěr první devítky. Tohle bylo velmi těsné v podání Ondřeje Lízera. Ale nakonec na jamce číslo 9 zaznamenal par. Ostatně pro něj devítka není úplně nejoblíbenější jamkou. Ve druhém kole tady zahrál bogey. V prvním také par. Jan Safourek měl ještě lepší pozici pro svůj pad do birdy. Bylo to velmi těsné, ale i on minul, takže i on s parem. Nicméně završil velmi úspěšnou první devítku v těch obtížných podmínkách, zahrál 34 ran. A na závěr nás samozřejmě čeká ještě pad do paru v podání brněnského Petra Gála, který nakonec tedy zahrál úspěšný up and down. A závěrečný flight tak vyrazil na druhou devítku. Opět se nyní vrátíme k mezinárodnímu flightu, kde byl Angličan Scott a Rakušan. Jsme na 17. jamce. Chris Robb chtěl završit své velice úspěšné tažení tím finálovým kolem. Na jamce číslo 16 zaznamenal své páté birdy v tomhle kole a na 17. to rozjel také velice úspěšně. Vidíme, že 17. je čtyřpár, 333 metrů dlouhý, dogleg kolem vody, vodní překážky a samozřejmě v dopadové zóně obrovské písečné pasti. Stejně jako green je velmi dobře chráněn, takže hráči zde musí být velmi přesní. Vidíme, že fairway je úzká a není žádný zázrak ji přestřelit nebo z ní do té vody sklouznout. Reese Phillips se otřepal z double bogey na první jamce, zaznamenal ještě jedno bogey na šestce, ale kromě toho zahrál také pět birdy. Závěr kola už byl v jeho podání takový klidný, řekněme bezbarvý, protože 16, 17 a 18 zahrál v paru. Samozřejmě, co by za to někteří jiní hráči dali za takovou bezbarvost svého výkonu. Společně s nimi šel Benjamin Wailgunni. Už jsme zmiňovali, že se mu finálové kolo moc nevydařilo. Především na druhé devítce zaznamenal tři bogy a jeho jediné birdy v rámci druhé devítky přišlo na jamce číslo 18.
Nejlepší pozici pro útok na Berdy na 17. měl Scott Chris Robb. Ostatní jeho spoluhráči si tady připsali par. Pro Chrise Robba to byl druhý úspěšný birdy pad v řadě. A chtěl si určitě upevnit svoji druhou pozici za Ondřejem Lízerem. Přesouváme se do závěrečné pasáže hřiště. Jsme na 18. jamce společně s předposledním flightem a můžeme říci, že to je flight zklamaných hráčů z finálového kola. Šli v něm Jürgen Maurer z Rakouska, společně s ním jeho krajan Johannes Steiner a tuhle dvojici doplnil Němec Max Laier. Jürgen Maurer ve finálovém kole zahrál 77 ran oproti druhému kolu, se zhoršil o 7 ran a nakonec byl rád za to, že uhájil pozici v elitní desítce, dělil 9. místo. O chloupek lépe na tom byl ve finálovém kole Johannes Steiner, který zahrál 75. Jeho jediné birdy přišlo na jamce číslo 16. Nakonec byl na 7. místě. Nejlépe z celého flightu ve finále šel Max Laier, který zahrál 72. První devítka even par, všechno v paru, na druhé devítce pak dvě bogy a dvě birdy. Pro něj to znamenalo uhájení děleného 5. místa. Tady sledujeme při patu Johannese Steinera. Byl to hodně nadějný pokus z hlediska rychlosti, asi tomuhle patu nelze vůbec nic vytknout. Nicméně ani na téhle jamce mu nebylo přáno birdy. Po něm patoval Němec Max Laier. I on tady prožil zklamání. Ale pro něj to samozřejmě byl stejně jako v předchozích kolech na 18. par. Green 18. jamky má specifickou ochranu na úrovni navrtávky jamky. Vidíte po obou stranách velmi hluboké, asi 2-3 metry hluboké jámy. A hráč, který v této překážce skončí, nebo ona to není klasifikovaná jako překážka, ale v této jámě skončí, tak má velmi těžkou úlohu na úzký green se dostat a zároveň zastavit na něm míč tak, aby nepřejel do protější díry. Teď už se dostáváme k závěrečnému flightu na 18. jamku. Všeobecně se očekávala korunovace Ondřeje Lízera, který si i na druhé devítce jistil svoji pozici. Na jamce číslo 10 a 14 zahrál dvě birdy a určitě doufal, že se mu podaří na 18. završit své úsilí stylově a to se mu nakonec také podařilo. Jeho kolegové Jan Cafourek a Petr Gál na druhé devítce nebyli moc úspěšní. Cafourek zaznamenal double bogey na 12. Vylepšil si to díky birdy na 13. a 17. Ale ani on se na 18. jamce nedostal úplně do komfortní pozice. Petr Gál na druhé devítce všechno v paru. A Petr Gál teď bude nucen hrát z té jámy, o které jsme hovořili před chvílí a vidíte, že to vůbec není snadný úder. Hráč musí dostat ten míček hodně vysoko, musí ho donutit klesnout u jamky a nesmí dopustit, aby mu přejel do protější jámy. Petr Gál měl štěstí, míček se zastavil na foregreenu, takže mohl potom pokračovat patrem a nemusel se vyhrávat z protějšího problému. Tady už sledujeme Jana Cafourka, který měl před sebou velice dlouhý pad do birdy a míček přejel výrazně jamku, takže i do paru ho čekala ještě těžká práce. Petr Gál a tady si asi pojistil své bogy. Tak nakonec Cafourek také nezvládl svůj pad do paru a i on si o ránu pohoršil. A z dvojice Gál Cafourek, kdyby některý z nich zahrál v paru, tak skončil na samostatném třetím místě, takhle hráči třetí místo dělili.
Nejlepší šanci na birdie na závěrečné jamce měl bezpečný lídr turnaje Ondřej Lízer. I když mu ten pat do birdie nevyšel, tak následný pat do paru už ano. Samozřejmě, že ještě před ním vyčistil green Petr Gál, aby tak budoucímu vítězi turnaje přenechal ten závěrečný pat. Ondřej Lízer opravdu sehrál ten závěrečný turnaj ve fantastickém stylu. V prvním kole 68 ran, ve druhém rekordních 63 ran. Ve třetím mu na pojištění vítězství stačilo 71 ran. Stal se tak vítězem o propastných 9 ran před druhým Scottem Chrisem Robem. Na děleném třetím místě potom byli Jan Cafourek a Petr Gál. Tohle vítězství pro Ondřeje Lízera znamenalo i celkové vítězství v žebříčku Order of Merit Czech One Tour 2016. Nebyly těžké podmínky, občas prchlo, pak hodně foukalo, tak vlastně jsem hrál opravdu bezchybný golf, stýčka až po green, nepadlo tam pár patů, ale opravdu jsem nedělal žádný zbytečný chyby a ty 4 po těch podmínkách, co byl ten první den, jsem dal jako super výsledek. To byl takový ten dobrý start a pak to druhý kolo, to bylo prostě výborný kolo. Ideální podmínky, žádný vítr, jakoby nic a prostě hrál jsem dobře, házel jsem to blízko, padly nějaký dlouhý paty a tam už to šlo samo potom. Když vedete o 9 ran, tak to může velmi rychle zmizet. Jo? Je to pořád, jako, když to řeknu, někdo zahraje 4 poty, vlastně Petr Gál vyzahral 4 poty a 15, což není úplně jakoby nereálný, tak prostě to můžete velmi rychle ztratit. Takže já jsem si jakoby říkal, že nechci měnit taktiku. Chtěl jsem pořád hrát to samé, jak jsem hrál ty první dva dny, hrát agresivně tam, kde můžu, hrát takovou defenzivu na těch jamkách, kde jsem hrál i tu defenzivu předtím. Takže já jsem se pořád snažil držet tu samou taktiku, nevolil jsem žádnou jinou strategii. A já už se na to ptají všichni, ale ještě pro nás. Plány na nejbližší období? Na nejbližší období? Určitě žádný gol. A na příští rok? Na příští rok se uvidí, určitě bych chtěl hrát nějaký tady ty český turné. Je to super zorganizovaná tour, tady co se hraje v Čechách, hlavně po Czech One. A i teďka tady ten turnaj, ten závěrečný s Prague Golf týmem byl prostě super turnaj. It was really good, yeah. I thought the tournament was ran very well. Hrálo se mi dobře, hřiště bylo ve vynikající kondici. Počasí bylo samozřejmě trochu náročnější, no ale já jako Scott jsem na to zvyklý. Moc se mi líbila Praha, procházky po městě byly zajímavé a na závěr, co říct, všechno šlo hladce. Tak já si myslím, že sezóna je hezky zarámována tím finálovým turnajem, který byl skvostnej. Sezona byla dobrá, technicky, organizačně, samozřejmě to bylo trošku rozhárané, ale na to jsme zapomněli, soustředili jsme se na to, aby ta tura byla pěkná. Zahajovali jsme v nádhernou akcí pro golf, končíme nádhernou akcí na Zbraslavi a celý ten rok byl krásný technicky, organizačně, celá řada příjemných lidí, partnerů, klientů, hráčů a obzvlášť mě osobně těší, že jsme ukázali vlastně i vysokou kvalitu v sportovní, protože naši vítězové rozbili rekordy 3 hřišť, což je určitě úžasný a je to taková pozvánka pro ty špičkový hráče. Musím říct, že jsem velmi spokojen, že turnaj se povedl jak po sportovní, tak organizační a marketingové stránce. Přálo nám i počasí a hřiště bylo skvěle připraveno. Nakonec to bylo potrženo skvělými sportovními výkony českých i řady skvělých zahraničních hráčů a ve finále mimořádným výsledkem vítěze turnaje s rekordem hřiště, který opravdu celému startovnímu poli odskočil a svoje prize money ve výši 200 000 si velmi zasloužil.